Slzy vodního draka. Sichravé podzimní ráno. Co si mihotavě prolétlo kolem Pavlačových dveří. Snad můra či křídlo ptáka se otřelo o orosené sklo. Nic, jen v dáli hukot velkoměsta. Vroucí voda začala zpívat svoji bublavou melodii. Pára, stoupajíc vzhůru, vytváří někdy podivuhodné obrazce. Když tu náhle jsem ho spatřil. Jen koutkem oka, na zlomek sekundy. Víc vám k tomu neřeknu. Třeba to byl jen odraz na stěně. Třeba se ze snu prodral do dne přelud všebarevný. Někdo by možná řekl blázen, šílenec, maniak. Ptáte se koho, že jsem to onoho podzimního rána ve svém skromném příbytku potkal? Ani nevím. Snad to byl pouhý pocit. Představa. Pohnutka. Prohodil jsem celou Prahu. Bláhově nakoukl do každého průjezdu, obešel všechna nároží. Prolezl každé křoví, jen abych znovu, jen na okamžik, zažil ten pocit štěstí. Marně. Zcestoval jsem půlku vlasti. Navštívil známá místa i odlehlé dědiny. V kalužích, na cestách, jen svou hubenou tvář pod plujícími mračny uviděl. Dost možná, že bych se vypravil i za hranice. Za hranice známého světa, kdyby nebylo pár důvodů, proč se sem vrátit. Tak začal příběh pro 2 hudební nástroje. Zeptej se malého dítěte, čím jsou slzy vodního draka? Možná, že ti odpoví, přeci vodou. Ty slzy jsou vodou tak svěží, že kdo v ní smočí jen rty, hned je napojen.
ten drak létá nad krajem a slzy stékají po jeho tvářích a všude, kam dopadne jeho slza, co by krupěj ranní rosy, vznikne studánka, bystřina nebo pramen. Nabíráme ji plnými doušky, syt se utopit můžeme. Drak pláče a čím více pláče, tím více hasíme žízeň. A čím více namíráme, tím více jsou jeho oči zality slzami. Když drak spočine na klidném místě, rozhostí se kolem ticho a on rozjímá. I přicházíme pak za ním, když se směje, saháme na jeho ústa, když pláče, hladíme jeho oči a dál pijeme jeho slzy. Slzy ani slané, ani hořké, ani studené, ani teplé. Když se cítí v nebezpečí, i rveme jeho ječmenné vousy ve chvíli, kdy odchází, aby kousek toho štěstí jsme si odnesli do našich pomyslných domovů. Pijeme slzy a polikáme zrnka těch klasů a náš bystrý rozum nám říká, že pouze tak budeme šťastní. Že nás to vyléčí z našich neduhů. Nářky jakoby zmizely, ale ani přítomnost vodního draka není věčná. Drak je plachý, rád se nechává vábit, ale sotva natáhneš prsty a chceš ho uchopit, tu sedí zas na větvi vysokého stromu nebo se skryje v rosné trávě. Pokud někdo spatřil na pražské kampě na břehu řeky Mladíka, jak přelévá konvičkou vltavskou vodu, vězte,
že je to blázen, co dosud věří, že toho draka polapí. Drak odlétl, ukryl se. A zde zbyla jen tato píseň, co by šustot mávnutí jeho křídel.